Čus lidi, máme tu nové video, dneska to je video z jedné hry. Neříkám, že nový hry, protože nová není. Ale je to hra, prostě dobrá hra. Je to hra prostě s takovýma autama, teď mi tady vyskakují reklamy. Prostě to je hra s autama, tam prostě sbíráte auta, všude různě reklamy. Tady když nazbíráme prostě, tady musíme nazbírat třeba 10 aut tady těchhle, který jsou prostě různě, že máte nějaký skokánky nebo něco a sbíráte tak ty auta. Tady tyhle auta tady máme už prostě od začátku, jo. A nějaký auta prostě musíme získat, takže během hry vám to ukážu. Tak a už jsme tady. Dneska vám to tady spíš tak jakože ukážu a vidíte tam třeba, jak je ten skokánek, tak na té budově už bylo auto jedno. No jo, ale jdeme si to tady ukázat a ukážu vám teď, co prostě, jak ty auta sbírat. Prostě takovýhle auta musíme sbírat, jo, tady tohle, co je přede mnou. No a zrovna jsem ho vzal. Jsme na letišti a tam, jak jste viděli, že mám 4 auta z 5, tak mi stačí ještě jedno auto, který musím někde najít takhle a jumpnout si pro něho. A pak už získám to auto a můžu s ním pak už jezdit, takže jaj. Tady pak mám různý kamery, takovýhle. Teď vám ukážu věc, která vás tady z téhle série bude asi hodně bavit. A to je tohle. Dívejte. To není všechno tady, tahle věc. To umí tohle totiž. Dívejte se na tohle teď. A tak do prdele. Ne, já jsem kretén. Už jsem se teď mohl hezky rozjet. A dívejte, a tady to můžeme takhle jumpnout prostě. Tak nejumpnu to, já to jumpnu ještě dneska, ale. A takovýhle jump. Trvá celkem dlouho, jakože. A teď vám tady chci ukázat ještě jednu věc, takže vyjedeme tady z tohohle letiště. A ukážu vám ještě něco. Prostě teď vyjedeme tady z letiště. No, teď jsem naboural. A tady ještě můžeme, tady prostě takovýhle kruh. Modrej nebo myslím, že i zelený. A tady můžeme pak hrát prostě nějaký mise. To pochopíte v dalších dílech, až vám to ukážu. Tak a tady vám ukážu ještě jednu věc. Tady totiž je taková zatáčka a tady máme ještě jednu lokalitu. Prostě takovou lokalitu jako ono, nebo nevím, jak se tomu říká. Ale máme tady pak ještě tady takhle tohle. A teď jako, hele, už mám 5 z 5, kámo, to je dobrý. Takže mám nový auto. Ale tady ta lokalita tak je propojená s letištěm a s městem, že se tady můžete dostat do města i na letiště, což je dobrý. A tady jsou celkem teď ztracený. Teď nevím, já jakože teď nevím, kde úplně jsou teď. Tak a my lidi se půjdeme vyblbnout chvilu na letiště, takže půjdeme na to, takže teleport. Sakra, to mi nevyšlo teď ten střih. Nevadí, chtěl jsem udělat střih, tak uděláme teď teleport. Dobrý. Tak, teleport. Tak jo, takže jsme už na tom letišti. A ještě tady, když pojedeme nahoru, tak tady jsou garáže.
Takže dáme znova teleport. Jel jsem až úplně nahoru, nebo jel jsem, já jsem se teleportoval. A teď zase půjdem dolů. Takže si to tady jumpnem. Dobrý. Tak, ale já jsem říkal, že na to letiště se jdeme vyblbnout, což znamená, že jdeme tam na ty jumpy. Tak, ty vogo, tady jumpujeme hezky. Tak. Bum. A teď si dáme jeden velký jump a to bude tady tenhle a to bude asi bolet. OK. A pojď seber to auto, a on to nesebere, vole, on byl moc nízko. Tak, taky slyšíte, že jsem moc nejo. Nevadí. To si děláš prdel, co to bylo. Tak, teď se rozjedem tady na tohle. Tak proč jsem se rozjížděl? Ale teď to bude krutý. Hezký. No. Tak, jedem. A to bylo nic moc. Si dáme takovejhle pohled. No, teď jsme na střeše. Teď tady bude reklama. Co se s ní stalo s tou hrou? A jo, nic se s ním asi nestalo. Rozjedeme se tady a skočíme tohle. Tak, OK, no. Já už jedu teda zpátky do města. Takže už tady proježím tím tunelem. Jsem ve městě. Ty pičo. Tak a ještě si tady chvíli pojezdíme. Ty vole. Tak, OK. Skočíme si a čus.